připravil jsem si přednášku o tom, jak pracovat z domu a nepracovat a tak. A kdo mě vlastně neznáte, tak vlastně zabývám se tím, že jsem architekt a vývojář primárně v Pythonu a také dělám pro Energomonitor s Michalem, a když děláme nějaké měření jako v energii a zpracování jako na serverech a tak. A vlastně s tou prací z domu mám takovou zkušenost, že jsem vlastně jen 3 měsíce v životě pracoval ve firmě někde na plný úvazek. Pšeničné. Pro pána předem se tu já jsem se to světru nepozdala. Prosím. A vlastně jinak jsem vždycky dělal jako, buď to bylo jako třeba přístřední, jako že jsem dal nějaký weby a tak. Dalo by se říct jako brigádě nebo jako přivýdělek, nebo při vysoké. Nebo potom jako v práci, taky jako většinu času to bylo, že to nebylo jako, že bych prostě seděl někde. Pak jenom 3 měsíce to bylo, že jsem seděl ve firmě jako full time. A to ještě taková věc, že vlastně ta firma měla kancelář asi 5 minut od mýho baráku, jsem vyběhl před barák, přeběhl cestu, vedlejší ulice a tam jsme měli jako kancely a v té firmě fungovaly píchačky. Takže jsem tam musel jako sedět těch 8 hodin a byla to jako pěkná pruda. Takže 5 minut od baráku, pracoval jsem jako u počítače, programoval a byla to prostě jako z toho pohledu jako prostě jako blbost, že musím tam sedět ty hodiny, ale můžu dělat jako to stejné, co můžu dělat doma. A takže jako z tohohle pohledu i tam krátká zkušenost jako, jako že většinu mám toho té práce z domu a dává mi to prostě smysl, hlavně tady v tom oboru, jako co děláme my, když jako programujeme a tak. Jenom bych se ještě zeptal, co si jako představujete, že se teďka dozvíte na té přednášce? Takže negativní zkušenosti, co se ti na práci doma nelíbí. My jsme moc nebrečeli, že musíme chodit na full time na práci. Zajímavé to je vlákný versus rifle. Jestli to vůbec jde, jaké to je. Ale to záleží na to, v jaké firmě pracuješ, někde můžeš být jak teplák. No, ale mě zajímavé, jak to má on doma. A jestli pracuješ ve stejné místnosti, jaké je spíš? V ty 3 měsíce zrovna ještě přišli na Ačka, nebo já. Tam ještě jak jsem tam zjednil, jako... Já jsem zjednil práci, jako... Jak se stravováním a tak. A jako zhruba tohle všechno tam bude, ale... ale jako ta vlastně... No, ta poslední část bude o tom vlastně, jak se jako netýká ani tak moc jako práce z domu, nebo z práce. Ale Pythonu. Týká se to vlastně toho, jak prostě pracovat, protože jako, jsem říkal, jedno, jestli sedím prostě doma nebo 5 minut od baráku, jako a flákat se můžu tam i tam, jo, že tam nikdo nepozná, že nic nedělám, když jsem v té práci, když tam mám ty píchačky, stejně tak nemusím jako nic dělat doma, takže jako ta podstatná část té přednášky bude spíš o tomhle. Jak teda nedělat, jak dělám, že nedělám, že? Doma se aspoň vyspí, práci musím, že to stavuji. Jak dělat, když se mi jako nechce. Nicméně ten, začneme takovým úvodem, lehkým, co je jako v životě takový jako důležitý, abyste byli jako v pohodě, spokojení. A to je to, že musíte mít nějaký jako program, což může být ta vaše práce, nebo nějaká jako náplň, smysluplná toho života. Něco prostě za čím jdete a co děláte. No, že prostě nemůžete jenom tak zevlovat a být v pohodě, to vás jako prostě pro člověka není potřeba mít nějaký jako smysluplnou náplň toho života. Potřebujete nějaký lidi, nějakou partu prostě, jo, že pokud nejste nějaký plný asociál, tak prostě potřebujete se setkávat s jinýma lidma, komunikovat, nějak jako žít, jak o rodině a tak. A potřebujete nějaký pohyb, jinak prostě jako zakrníte a budou vás bolet záda, všechno. A potřebujete nějak se jako zdravě stravovat a pít, no. Prostě. No, ale jako... Takže to jsou jako tady 5 věcí, které jsou důležité bez ohledu na to, jako kde pracujete. A je spánek tam chybí. Ale... To je v tom programu, víš, myslím. Ale... Spánek je spokojený. Jako ten pohyb, potravu a pití, to prostě jako zajistíte. Parta, tady mám další slide,
že tam prostě nějaký ten sociální kontakt je potřeba. A já jsem vlastně i nějakou dobu v životě dělal, jsem se živil obchodováním na burze a taky nějakou dobu jsem hrál třeba online poker, vydělečně, ale to jsou obojí to taková práce jako totálně asociální. Jako sedíte u počítače, klikáte myši, vyděláváte peníze, ale to je jako všechno. A po nějakých prostě měsících, roce, jako, mě to jako přestalo bavit, že chybělo tam prostě jako pracovat na něčem, nebyl to ten správný program, jo. Chybělo tam jako ta práce na ničem, s někdo jako používá třeba, s někým spolupracuju, nebo společně. A takže nějaká ta prostě dělat nějaké věci jako s lidma a pro lidi, to je prostě potřeba. A když pracujete z domu, tak záleží jako kolik toho máte, jestli třeba pracujete z domu dvakrát týdně, třikrát týdně, nebo naopak pracujete z domu třeba 4 dny v týdnu, nebo třeba se potkáváte jenom jednou za 14 dní. A my, když jsme začínali vlastně Energomonitor, tak jsme se potkávali jednou za 14 dní. A to je jako málo. To člověk jako na té schůzce jsme se pobavili, co budeme dělat, jako naplánovali jsme si tu práci na 14 dní, vlastně, takže jsme to jako nestihli. Takže jako takhle z hlediska organizace práce to bylo jako v pohodě, ale ten kontakt jako člověk prostě na té schůzce jako se nějak jako nabil energií, ten týden to vydrželo a ten druhý týden prostě ta energie do té práce už byla jako slabá. A už to prostě, chtělo to prostě se s těma lidma potkat a prodiskutovat ty témata a tak. A takže z tohohle pohledu, jako chcete tam mít nějak jako, když prostě pracujete z domu, tak to nejde. Když prostě budete mít jako nějaký svůj projekt, který děláte sami, tak musíte si to vykompenzovat tím, že prostě se třeba, nevím, budete chodit na nějaký ten sport, nějaký kolektivní, za klukama do hospody, nebo něco prostě potřeba tohle doplnit a je to jako pro nějaký ten zdravý život jako pro to fungování důležitý. Takže čím jste jako když budete chodit do práce každý den, tak to zase může být jako moc. Jo, lidi prostě hodně kecají, nemáte tam klid a tak, ale ten kontakt máte, ale když pracujete z domu, tak to je věc, kterou musíte doplnit. Něco na tom je, já mám kolegu, který dělá u SAPu, on tam jezdí na 4 dny v týdnu, a oni jsou tam skutečně jak v kopce. Jo? Prostě v práci, anebo na ubytovně, nebo nějaký domek, jo? Když se vrátí do té naší obce a tu hubu nezavře. Pátek, sobota, neděle, tak to má nafuknout. Takže sociální kontakt je důležitý. A to tam mají tým, jako to je třeba 10, jo, ale... On bych řekl ještě, ono to tady padlo, nevím, jestli dostatečně důrazně, myslím si, pokud dělám něco pro nějakého zákazníka, já tam za ním zajedu a říkám, jsem nabitý těmi nápady, těmi invencemi, no, když dělám něco, no, mám zpětnou vazbu, když dělám nějaký projekt vlastní, tak mám tady aspoň další dva kolegy, se kterým to občas můžu prodiskutovat, ale jinak to je zabijárna dělat vlastní projekt. A člověk může fakt dělat startup, jenomže sám úplně a pak potřeba potom jako, čím méně jako je to kontaktu v té práci, tak je potřeba prostě fakt třeba, nevím, třikrát týdně chodit třeba na nějaký sport nebo něco prostě. Dělat něco kolektivního. Ale to se nepobavím s těma lidma o tom, co řeším. To ne, ale tam jde spíš jako o tebe, aby jako fungovalo nějak dlouhodobě, aby ti nehráblo z toho. Mm-hmm. Jo, že jde o ty lidi, nejde jako vložně to téma, ale do toho prostě ty lidi. Vlastně tak, jak jsem tam měl tu potravu, to pití, tak bez toho taky jako nemůžeš žít dlouhodobě. Nebo prostě, když se budeš stravovat blbě, tak to bude jako... co tvoje zdraví to pítek, tak je to s tím sociálním kontaktem. Jsou toci, kteří říkají, že můžeš jako žít z potravy, že můžeš žít ze světla, nebo tak, jo, co, tak jsem slyšel, prý to tak ne. Tak se dá, ale asi ten dokáže každý. Jediné zají, jako. Už to skoro uměla. Oni umírají, jako. A poznají se půle solárního panelu na čele. Teďka se dostaneme k těm vážnějším tématům, nebo jakože k tomu jako hlavnímu. A co týče toho vlastně nějakých překážek jako v práci, to jsi měl takový přehled základní tři, se kterými se potkáte a potkáváte asi. A on jako tam hraje velkou roli ten aspekt toho, že když chodíte do práce, do nějaké kanceláře, tak na vás jako působí to prostředí nějak.
vás to vidí, že prostě tam pracujete, ale když jste doma, tak můžete dělat jako tisíc jiných věcí, co třeba doma děláte. No, kromě práce a je tam spousta věcí, co vás prostě může snadno odlákat od té práce a pokud se vám zrovna nechce, tak se snadno odlákáte a jako když pracuje s tím počítačem, tak prostě ten YouTube je jako na jedno kliknutí vzdálený, takže když sedíte prostě někde v kanclu, tak tam se někde jako zašít do rohu a nic nedělat a prokrastinovat, to je jako strašně snadný. A člověk jako nějak tohle musí zvládnout, doma je to prostě o trochu těžší tím, že těch lákadel je víc, co vás jako od té práce odvedou, ale nicméně týká se tady té normální práce, jako když chodíte do kanceláře. Nicméně, důležité je pochopit, jak to celý funguje. Všichni jako jsme, tady jako všichni velmi inteligentní mladí mužové a když jako asi určitě všichni jako nadprůměrně inteligentní, že se týče těch základních věcí, tak jsme jako, máme tam u mozečku takový asi takový oříšek, nějaký takový prastarou část, jmenuje se amygdala a to z nás dělá to, že jsme asi v těch pracovních návících a v těchto věcech zhruba tak chytří jak ještěrky. A ještě prostě teda podotknu, že jsme nadprůměrně inteligentní a nadprůměrně mužové. Jo, a amygdala, tam prostě když ona jako ovládá naše emoce, strach, stres a to i v souvislosti s těma pracovníma úkolama, jestli vám něco jako chce dělat, nechce dělat, nebo jaký z toho máte pocit, jestli ten úkol prostě se ho jako když bojíte, nebo prostě je to pro vás příjemný to dělat a vlastně řídí nás, jo, že tam je prostě zkratka, která jde mimo jako tu vědomou část, že prostě když jim vidíte nějaký nebezpečí, tak ta amygdala jako zajišťuje to, že vy jako podvědomě zareagujete jako instinktivně správně a takže z tohohle hlediska je to dobrý, ale když potom jako se jedná o ty pracovní úkoly třeba, vám se jako nechce jako, a nehání vám to strach a nevíte proč a nedokážete to jako ovlivnit, jako prostě to, nebo prostě víte, že jako pracovat je správný, že tu práci potřebujete udělat, jakože prostě to jsme rozumní lidi, víme, že to je potřeba, ale jako stejně to nejde, prostě trošku jako sami se sebou bojujeme, tak my to tím. A v zásadě jde o to trošku jako to hacknout, aby jsme prostě v těch situacích, kdy to podvědomí jako nefunguje tak, jak bychom chtěli, tak jak to přelstít, aby to bylo tak, jak chceme. No to souvisí vlastně s tím, že třeba příklad prostě vidíte pěknou ženskou, tak máte z toho jako dobrý takový hřejivý pocit. A většina si, někteří to můžete mít, když vidíte jako pěkného chlapa a působí to na vás tak jako podvědomě. A to zajišťuje to, že prostě máte to spojený jako tenhle věm s nějakým takým příjemným pocitem a ono to funguje i naopak. Pokud si to jenom představíte jako pěknou holku, tak nebo pěkného kluka, tak ten pěkný pocit jako získáte i z té představy a jako vědomě si to zase jako vybudíte a podobná věc jako jsou ty, že to takhle jako vnitřně ovlivnit a můžete to ovlivnit i vznějšku, že na vás působí i ty věci okolo. No, vidíte pěknou ženu, tak se vám jako se vám líbí a tak a jste jako, dejme tomu, v té práci, v té kanceláři, tak tam na vás jako působí tím, že se tam jako pracuje. A už to prostě prostředí na práci, tak je pro vás potom jako snaží tam pracovat. A já to jenom řeknu, že to má i fyzický dopad, je to vyzkoušené. Máme v práci takovou tyčku, na které se přitahujeme. Jo? Tak jdeme kolem na hajzel, tak se prostě chytneme a se tam napumpujeme, řekněme, tak čtyřikrát, jo? Nejsme žádní borci, ale když tam stojí někde nějaká ženská, hoší aj 8, 10 krát. No. To je ověřené. A chodí na pánské jako dámy. To nemáme na hajzlu, to máme jako na chodbě, jo? A tam ještě tam kadeřnice a takové, jak ty holky jdou ven, tam nějak čekají, že to tak skutečně
To má fyzický skutečný. Je to motivace. Já jenom 8 z 10. Každá, jako. A když tam stojí šéf na té chodbě, tak ani jedenkrát. Možná. To co říkáš, dobře, jako, jako funguje to, to jsou říct, jo? A je to, to co říkáš, jako je motivace, která vlastně tohle ovlivňuje, o motivaci se budeme bavit, nicméně tohle jako pěkný příklad, prostě, když máte motivaci, podvědomě naraz tak, ty svaly zvětší. Jako třeba se zamilujete, prostě máte motivaci nějak to, tak najednou si pravidelně čistíte zuby, mějete se mydlem, takové věci prostě najednou dokážete udělat jako cokoliv. A je to jenom tím, že prostě máte nějakou takovou motivaci. A všechno to je jenom dočasné. Ale jako dokud ta motivace je, tak funguje, ale... Pak vyměníš tu motivaci, jo? A zase změníš, ne? Ale v té motivaci jako... Jsi se nakrátá ještěrka. Obrovská skvěla, no. Pak zůstanete ještěrka a ty návyky je, tak. Teda možná si nejsem úplně jistý, jestli já bych ovládá zrovna emoce, já jsem někde četl, že to je spíš otázka limbického systému. Ono jako... Asi bych to nechal nějak rozporoval, asi jak věřím na ještěrku. To je takový jako zjednodušený pohled a záleží jako z čeho jsem čerpal zrovna, ale mělo by, takhle být, mělo by to takhle být. No. A teďka to je pevné, jako, lidi si myslí, že když jako chcou pracovat doma, že musí mít pevnou vůli, že aby to jako dokázali pracovat a tak, ale jako pevná vůle je mýtus. Mě trvalo jako spoustu let, než jsem na to přišel, nebo než jsem se to jako někde dočetl. Mně prostě nedávalo smysl, třeba to, že když jsem doma, tak je strašně těžké jako cvičit. Jo, že prostě doma si zacvičit je jako strašně těžký jako problém, ale jít jako na trénink, cvičit na tréninku, tam prostě se sedře jak hovado a je to jako jednoduchý, ale doma je to těžké. A naopak třeba jako doma, nevím, třeba sednu si tomu počítači a jako začít jako něco jako programovat, nebo se učit, nebo tak studovat, tak to zase bylo jako jednoduchý. Jo, že když jsem byl doma, to počítače, tak prostě učit se jako programovat, nebo dělat ty weby, to pro mě bylo vždycky snadný, ale jako učit se do školy, to je velmi podobnou činnost, to byl jako nepřekonatelný problém a vždycky jsem řešil prostě, jak někteří lidi dokážou třeba to jako cvičit doma a čím to jako je, nebo někdo se prostě doma dokáže jako v pohodě učit a jako přičem jsem na to, nebo že prostě ta pevná vůle jako sama o sobě neexistuje. Je to jenom takový mýtus prostě, který, že za vším je ta motivace. Jo, že je jako takový příklad, jako když nad tím budete přemýšlet zleva zprava, tak vždycky skončíte u toho, že prostě člověk buď má jako motivaci něco udělat, anebo nemá. A tím to končí. Takže jako nepotřebujete na to, abyste doma pracovali, nepotřebujete pevnou vůli, potřebujete mít nějakou motivaci do té práce, což můžou být třeba peníze, vás můžou motivovat, ten projekt nebo tak, ale prostě buď jako vás tam něco baví, něco vás k tomu táhne, a pak to jde snadno, anebo tu motivaci nemáte a nepohnout s váma jako pár volů, prostě jste jako, člověk není od přírody línej, jenom prostě, když není motivovaný, tak nic dělat nebude a souvisí to právě s tou amygdalou a ty s těma věcima, že prostě jako pracovat není přirozený. Přirozený prostě je nic nedělat. Jo, že pro nás je přirozený jako přežít. A cokoliv jako navíc, to už jako, to jako, já navíc, to není jako přirozený jako z hlediska toho, jak hlubujeme. Ale žít v dnešní době znamená zarobit peněze, bys mohl dát čo jest, bývání. Jako rent by s tebou nesouhlasil. Hmm. Jako když seš třeba bezdomovec, tak... Hypoteka je dobrá motivace. A tady ještě blbé, že jako intelektuálně pracující lidi to je komplikované v tom, že kdybyste měli točit rumpalen, tak vám biče k toho prostě namotivuje, takže budete točit rumpalen, když se vám nechce. Ale když se vám nechce, něco nevymyslíte nic. Tak. Nepřinutíte tu hlavu, aby s ní vypadl ten projekt. No, klíčkou to... soustru se dá ještě točit, ale... Hej, že tohle léto, to bylo úplně napřed, jako takové no, teploty, všechno do práce. Demotivační úplně. No. Co budeme dělat? 35, jako. To hodíš písmenka po obrazovce akorát, to je tak všechno. Já nevím, mně teda přijde, že to doma teda nepracuju 9 roku nebo kolik, doma pracuju teď 2 roky, ale prostě pracovní návyk, 10 hodin pracuju. No, jo. Tak počkej další dva roky. Prostě
ráno vylezu z postele, nasnědám si, jdu se vyčistit zuby, jdu ven z baráku, vyčistím si zuby, jdu do postele, vyčistím si zuby. To je zvyk, to není motivace. Jo? Ne, to je jako návyk a jako potom no. Taky se o tom pobavím, ne? Ještě, když jsme o té motivace, hoši, já cvičím psi, jo, už moc roku. A tam je to jenom motivace, jinak s tím nic neuděláte. A u děcek je to to samé, tak si myslím, že i u těch dospělých s tou motivací se dostanete úplně nejdál. Dobré, dobré. Pedagogické poznatky. Jsou nějaké metodiky prostě na organizaci práce. Když vám to nejde, hlavně třeba doma, si to chcete nějak zorganizovat, tak jsou na to nějaké osvědčené postupy a a ona jako v zásadě jenom taky motivace. Ale že vy třeba se rozhodnete, že budete dodržovat třeba pomodoro, že 25 minut pracujete, 5 minut máte pauzu. Myslím, že to je způsob upravit těch slovů. Ne, to je čatá. Ale to je jako pěkný systém a třeba jako, můžu jako říct za sebe, když prostě mám taky období, když se mi jako nechce, tak tak tím, že jako třeba se vrhnu na to pomodoro, tak jako vedlejší produkt něco udělám, jo? Já prostě jsem motivovaný, já jsem motivovaný dodržet ten... dodržet ten postup, jako zvládnout to, prostě 25 minut pracuju, 5 minut mám pauzu a jako vedlejší efekt je to, že prostě něco udělám. Těší se na pauzu, tak si matnu, že je to tady. No. Taky používám. A, ale je to takový, jako že když si mi nechce, tak to funguje dobře, ale když si mi potom chce, tak si mi nechce dodržovat ty pauzy, že jo? Takže už potom jako to zahodím, nicméně jako dostane mě to třeba z nějaké té situace, prostě kdy mám kopr a nechce se mi, tak tak mě tak naštartuje, ale nemám jako motivaci plnit ty pracovní úkoly, ty jsou prostě v ten moment jako těžký nebo jako prostě otravný a nechce se mi, ale chce se mi prostě dodržet ten systém a je to zase nějaký takovej podfuk jako na to podvědomí, jo, že ta motivace není přímo do té práce, ale je to něco jako taky něco vedlejšího, ale... Počkej, až tvoje hlapří na to, že celé pomodoro je pod fůj. A co to je to pojídání, že? Pojídání, že to je zase systém, kdy... To učítaj. Vlastně ty úkoly jsou takové jako... Z toho říká jako žáby, že prostě je to... je to nepříjemný to udělat. A pojídání, že by o tom, že... Vlastně, že si naplánuješ, že ráno první věc, co uděláš, jako že sníš žábu. Uděláš jako jeden ten úkol, nějaký těžký, který si nechce dělat a může to být jako jeden za den. A pak už děláš třeba nějaké další věci, jako které nejsou třeba tak náročné a tak nebo tak otravné, ale prostě ráno jako první úkol, co uděláš, je, že sníš žábu, je to nějaká knížka. A... Bojíme se o reálné žáby? Ne. Jako, bojíme se té žáby jako o tom úkolu, ale když si to představíš, jako sníš žábu, to je jako něco, co se ti nechce, že jo? Pri některých kolovách by byl asi jednoduše zjistit tu reálnou žábu. Dávaj žábu. Tady mám stránku GTD, tady tohleto je snědená žába. A nebo potom nějaký ten měření času. Jako jenom obyčejný měření času je jako velmi silný. Jak jsi vlastně říkal, že ráno vstaneš, v 7 začneš, máš takový režim a jako neměříš si ten čas jako vyloženě na stopkách, ale máš takový režim, ale víš, kdy začínáš, kdy končíš. A já třeba takový nejsem, jako já každý ráno vstanu jako trochu jinak. Úplně jako mám taky jako přirozený odpor právě k tomu mít ty dny jako stejný. Ještě teďka vlastně mám doma malého kluka půlročního, takže během dne se mu musím jako třeba, nebo chci jako několikrát věnovat. Takže ten den mám jako rozbitej, ale to, co u mě funguje, je to, že vlastně si měřím čas a měřím si ty odpracované hodiny a v tom momentě, jako když si zapnu ty stopky, tak zase pracuju, protože to je ten pracovní čas, jako tam nemůžu to podvádět. Když jako nechci pracovat, tak to stopnu, ale pracuju se málo hodin, takže prostě vlastně nepodvádím ty pracovní hodiny, že prostě když mi běží ty stopky, tak pracuju a když stopnu, tak nepracuju a motivuje mě to, abych prostě splnil si nějaký jako měsíční plán, kolik chci odpracovat hodin, tak jsou to prostě jenom taky jako blbý stopky. A technická otázka, pracuješ, když jdeš na záchod? Ne, většinou ne. Ne? Jako, takže když jdeš na záchod a stojíš nad tou mísou, tak jako nepřemýšlíš, že? Ne, tak
Když na malou, tak... Chození na záchody, nahoru, parádní break, to je totiž, to je úplně nejúčinnější chvíle, kdy jako vždycky vyřeším ty problémy. No, taky. Ale to bylo lidí tak mám. No. Navíc je spojená s tou příjemnou jako... Vyučování. S tím vyučování. Možná, že ta otázka měla znít jinak. Účtuješ to zákazníku? Tak. Účtuješ to zákazníku? Když na malou, tak... Je to přestávka směnového času a je na to koeficient směnového času, ale se s tím počítá, když jste normovačí, tak, to, já tak teda, bys to tam měl mít. Já teda ty stopky zastavím, odcházím od té práce, pak až se vrátím, tak ty stopky zase nastavím, ale mám tam mechanismus, který prostě nějaké 3-4 minutové pauzy zarovná do jednoho. Jako, když startuješ nějaký proces, že když přijdeš 7 do práce, tak se nestopneš mozek. Přesně definovanou dobu, pak jdeš na záchod, pak musí vykonat systém zapneš, to prostě... Taky může... Zbytečný jako... Až zbytečně přísný systém, jako nějaký... Já ty stopky stopnu, protože nevím, jestli nepotkám někde u záchodu ženu a budu se s ní další hodinu vybavovat. Ale něco jiné. Je to spíš, že tam... No, tak. Je to ta motivace, co dělá pro to ty stopky. Jakože se týče té práce, tak stejně jako člověk pracuje jako, takhle jako intelektuálně je celý den, že jo, prostě když večer něco napadne, tak mě to napadne a to jako neřeším, no vlastně, tak mě to může napadnout na tom záchodě, nebo když jsem na dovolené, na výletě, tak... Ale jako osobně si zásadně počítám jako tu práci hlavně toho počítače s tím, že prostě třeba když jdu na oběd, tak si nepočítám, když jdu na malou, tak někdy jo, nikdy ne. Když jako si jdu na záchod číst, jako, tak to většinou vstupuju, protože... Taky máš hajzlové vzdělání. No. Jak říkal Michal, to je taková pěkná jako pouzička. Někdo chodí na cigárko, tak je to takový... No. Takže jak kdy, ale většinou si jako snažím si stopovat ten čistý čas a zároveň si tak jako nastavit ty, jako ty pracovní jako závazky, abych prostě to neměl na 40 hodin týdně, protože 40 hodin týdně jako čistého času. Sci-fi, no. Přesně lidi, když jsou v práci, tak jako mají půl hodiny pauzu na oběd. Teda jako stejně jako nikdo jako půl hodiny to jako nestíhne, takže... A pak nám vykládají ty historky a takové ty krásné věci o těch zaměstnancích, jak oni mají těch 60 hodin měsíčně a všichni to věří. Ale podle nějakých výzkumů průměrný člověk z těch 8 hodin pracuje 2. No, a podle jiných cíl, že jo? Jakože se podíval někde k pásu. Ta produktivní část jako většiny jako činností takových těch kancelářských. No, právě přijde, že to spíš ta 8-hodinová pracovní doba fakt souvisí s tím, že si někde děláš nějakou mechanickou práci prostě a vyloženě fakt děláš prostě bez večeru nebo z toho, jako to záleží s tím časem, který tomu věnuješ, ale když přemýšlíš hlavou, tak mě přijde, že ten čas jenom jako pomocná veličina, jako kterou si ty chlácholíš, že něco děláš nebo neděláš. To. Ale spíš jako, když ho přemýšlíš hlavou, tak spíš za to musí být nějaké mety, jako něco, co prostě se posouvá dál. Jako se to nedal. No a čas je fakt jenom pomocná jako vlastně atribut. Čas se dobře fakturuje. No čas je dobré číslo, které se prostě dobře. Ale ono jako to měření času, ono tam, to mluví potom až později, ale tam jeho zásadní role je v tom, že vám říká, kudy přestat. Jo, že vy pokud jako začnete pracovat, tak hovoříte i naší práce, tam dostanete se do nějakého toho flow, jde vám to, tak najednou tam prostě zjistíte, že jsou 3 ráno, tak vždy jako něco děláte a to měření času vám jako dá tu brzdu, když je toho dost. Já si myslím, že třeba tohle nesouvisí vyloženě, že to, co říkáš, ty souvisí i s věkem, že třeba možná, já jsem to taky někde měl, ale mě přežiším, jsem starší, tak tím naopak mám spíš problém jako dosáhnout na nějakou teoretickou hodnotu té hodiny. Rozumím, že prostě spíš přirozený člověk jako jakoby dělá méně a méně, čím je starší nebo tak jako lenivý. Jako, může být, ale... Že jako přestat třeba po dovolence, už začít. Druhý týden popru, jako za mě začala právě teďko. Jako je těžké se do toho zase zpátky dostat a jako bylo to dřív, to bývalo jiné. Dřív jsem se třeba těšil, že zase jako začnu zase řešit nějaké problémy, že zase to někde posunu. Zjistím dál tím víc vážím jako času, kdy prostě můžu úplně vypnout. Jako 37 mám.
taky byl můj biskupce, no. Ale jako fakt je to jako ještě závislé asi, kdy zrovna jako tohoto řešíš, že jako asi, když člověk mladší, tak fakt je to o tom, že se zažereš, tak potom nevidí přestat, to je takové jako nebezpečné. Ale si jako narodí třeba dítě, no, nebo prostě začne žít jako nějaký normální život, tak se to prostě posouvá, no, mění se to jako. Ano, hlavně ty děti robě byla. Protože tě vyrušila prostata z té práce, jo. Ještě ne. Já víš, že ještě ne, ale jako i to, jak říkáš, prostě pokud tam máš nějaký jako ten režim, buď jako takhle přirozený, že prostě ráno musíš to s dětskama, když jde do školky, do školy, potom odpoledne třeba vyzvednout, tak člověk tam má nějaký takový ty, ten čas má jako nějak rozplánovaný, nepřímo. Tady ty jako věci, jako mám dítě jako půl roku, neřeším žádný školky takový věci a víceméně jako ten čas si můžu naplánovat, jak chci, takže pro mě jako v téhle fázi to, že si ten čas jako změřím, nevím, kolik jsem toho udělal, případně prostě jeden měsíc toho udělám víc, tak druhý měsíc si to vyberu v dovolené, jako dělám si volno a nemám z toho blbý pocit, tím vím, že, jako, že průměrně jsem si splnil to, co jsem jako slíbil, takže z tohohle pohledu prostě to pro mě dává smysl a dokud jako tam mám prostor jako dělat víc, než bych měl, tak si to dát za nějaký to, za něco, co mě prostě omezí, abych to nepřešla. Já jsem k tomu, mám takovou dobrou věc, ta motivace a to ukončení, to je někdy velká motivace. Já jsem tak nastavil router, že mi o půlnoci vypíná prostě spojení s internetem a abych dostal prostě do kdy hlavně něco prostě včas, tak prostě to je tak silná motivace dokončit úkol. Poslední vzdělina, nevím, to je ještě. Tak jako třeba může být docela dobrá, jako docela motivační, mám vyzkoušená, teda momentálně nepoužívám, že jsem musel přeinstalovat z nějakého důvodu Brouse. Taková ta klasika, že jo, podívám se na novinky a na aktuálně a na e-mails a pak jsem přišel na to, že kdo si napsal pěkný článek, že tohle se dá vlastně všechno pěkně vypnout, že se a navíc se to dá ještě pěkně spojit, že existují jako dvě šikovné aplikace. Jedna dělá to, že vám blokuje adresy, které si do ní zadáte. A druhá dělá to, že když náhodou čtete něco zajímavého nebo narazíte na webu na něco zajímavého, co byste si jako později chtěli přečíst, tak si to přihodíte, jako, jmenuje se to pocket, takže si hodíte jako do kapsy. A pak je tam ještě úplně další krásná věc, že ta první aplikace umí v okamžiku, kdy tam napíšete nějakou URL adresu, která je blokovaná, vás přesměrovat na nějakou jinou URL adresu. A to je přesně ta adresa, kde si přečtete ty věci, jako co jste si... Skvělá věc, no, bohužel teda teď to mám rozbitý. Hej, obojí jsi měl taky, ta první věc je plugin do Chrome, nevím, jak se jmenuje. Ano. A ta druhá je Pocket a měl jsem to úplně stejně. A pak po nějakém čase používání jsem fakt chodil na ty Twittery, že, Facebooky a podobně. No a ty skončili ale na tom seznamu taky. Já jsem to měl nastavené, jakože mi to někde přesměrovalo, ale jsem měl jako blokovaný čas v nějakém období, kdy jsem chtěl dělat. A třeba po půl jsem říkal, proč si tak ublížuju, jako? Tak to je pak otázka, to je jak moc velký si se do masochista. Dal jsem to pryč, jako, a zjistil jsem, že prostě, proč se mám nechat jako buzerovat nějakou věcí, jakože, rozumíš, jakože, asi mi to častečně pomohlo. Někomu to může pomoct. Ale vyšel jsem to tak, že jsem se odhlásil z Facebooku a už ho tam neopušil, jsem pušet a to je úplně ideální. To je model Diogenes. Jako by zůmřel v podstatě. Ne, ale to je výborné, že to vám doporučuji. Ale tak dobré. Už se odhlašuje. Ale to není taky dobrý. Jako bys říkal, jako je? Tak jako tak. Není. Je pravda, že Facebook, hej, můj jako odbočí malinko, ale hlavní motiv, proč jsem se zrušil z Facebooku, mě vždycky sral, když jsem přišel z dovolené, tak jsem měl plný e-mail, jako hlášek jako od nějaké stíhačky, už si se dlouho nepřihlásil, podívej se, co dělají tvoji přátelé. A pokud tam posílalo nějaké jako takové lákadla, jako co dělají moji jako přátelé a proč tam já něco nedávám nebo tak, to mi to úplně vyprudilo. Až jsem to prostě zrušil a po zrušení, nevím, jestli to někdy dělali, po zrušení účtu na Facebooku vám přijde klid, nic jsme nezrušili, pokud se během následujících 14 dní přihlásíš, tak máš všechno zpátky. Ale já jsem to myslel trochu jinak, že to není tak jednoduché, lebo já jsem si chtěl zrušit účet, našel jsem to v těch skrytých někde nastavení, otrhl mi ten krásný pop-up, kde zadaš svoje heslo, píšeš kapču a dáš tlačítko zrušit. Tak jsem to teda vyplnil, dal jsem zrušit. Opakujem, že je tam input na heslo a kapču.
vyskočila na mňa chybová hláška, že zadal som nesprávny e-mail. E-mail? Kde? Tak som zúčenie zrušil. Oni to pořád není, ako. No, já Facebook nemám, ale to mi chodí pořád, jako podívej se, jestli tvoji přátelé... To se dopoví, pínečo. Zajímalo, z kama to došlo. To se žere bajesiánský filtr v poště a tam vidí. Jsem to udělal, takže jsem to oddělil, jsem poštu a tady tyhle ty online media dal na tablet. Ten mám zavřený, mám ho někde v baťohu a jednou za den si ho otevřu a podívám se, co tam to píše. A na práci mám počítač, ten nemám ani žádné ICQ, ani žádné Skype, nic tam není, prostě jenom prostě na práci. Vzpomínám si, jak jsem měl prezentaci ve firmě a vyskočila by tam od mojej milé nějaká hezká zpráva, jo? Tak se je dneska vítá, jo. Pojďme dál. Pojďme dál. Pojďme dál. Vlastně ještě k té motivaci a návykům a rituálům vlastně. Jsme to nakousli, že prostě pokud máte motivaci, tak uděláte cokoliv. Jo. Když se zamilujete, tak není problém, prostě když bude válka, tak jako dokážete, jako myslíte, že to dokážete mnohem víc, než si myslíte. A ta motivace prostě, to je to, co jako nás táhne jako něco dělat prostě. Pokud vás motivují peníze, tak to máte asi jako jednoduchý v životě. Pokud jako nejsou peníze, tak třeba musíte mít jako v té práci jako něco, nějaký smysl, jako že třeba ty lidi jako se vám s nimi dobře pracuje, nebo ten projekt jako je zajímavý, co nového se učíte, prostě musíte si tam najít tyhle věci, nebo dělat takové věci, které vás nějak jako motivují přirozeně, protože jinak to jako dlouho nevydržíte. Takže, můžete mi právě jako vybudovat nějaký rituály nebo návyky, třeba říkal ty, že máš prostě ráno staneš a vyčistíš si zuby, tak to je takový rituál, který člověk jako dělá, no zatím nepřemýšlí, má to prostě jako nějak naučený a i v té práci jako se dají vybudovat tyhle věci. Takže nevím, třeba máte to jednoduché, prostě když přijedete do práce, do kanceláře, tak tam začnete pracovat. A můžete si to stejně jako vybudovat i doma, prostě mít nějaký takový starter, ale třeba sednu si k počítači, tak neotvírám Facebooky, neotvírám Twittery a tak, ale třeba otvírám tu práci. A mám tak jako nastavený, že prostě to ráno takhle začínám. Začínám těma úkolama, nezačínám jako kravinama, protože když začínáte kravinama, tak pak najednou je poledne. Najednou je poledne, potom večer. A nějaké jako ty návyky, máte jako spousta takových jako různých knížek, jak třeba stačí 21 dní si vybudovat návyky, co dozvíte někde, že to někdy trvá třeba rok, že 21 dní je málo, ale jsou to všechno jako takové pomůcky k tomu, jak vlastně se do toho dostat, jo? Že můžete mít třeba nějaký rituál, že si prostě dáte pracovní oblečení nějaký, jo? Že nebudete jako pracovat v pyžamu nebo v domácím oblečení, ale budete mít pracovní oblečení a to je jako to, že vás jako dostane do té, řekl bych, jako pracovní nálady nebo Když jde na ten záchod, tak se musí prezvit. To Monterek, přirozeně. Bych řekl takhle, jakože třeba s tím cvičením, jako cvičit doma je těžký, ale cvičit v tělocvičně je jednoduchý a z tomu jako vyrazí jako do tělocvičny. Jo? To je taky lehký. Doma cvičit je těžký, ale mnohem jako jednodušší, než doma cvičit je jít prostě, jako vyrazit na tu cestu do té tělocvičny. Cvičit tělocvičně je určitě jednodušší, než cvičit doma, ale vyrazit do tělocvičny, Honzo. To nevím, jestli je tak jednoduché. Do toho ještě, do toho mrazu, že? To je příklad, ty se parta, že? To je taková... A nebo závislost. Protože když máš, když cvičíš pravidelně třikrát týdnu, tak si to tělo je závislá na tom cvičení. Učas říkat, ty to rozbitělo by tělo možná, ale... Jo, a mají chytrá, že? Já jsem chodil plavat, ne, pravidelně, jsem chodil. A mi to vždycky potom přemýšlela, abych to nemoc, nebo nějaké třeba, že byly Vánoce, a jako, nebo přes prázdniny je zavřený bazén, vždycky se opravuje. Vždycky se to nějak přerušilo nějakým prostě vnějším vlivem.
tyjo, a pak se o to dostat, to je těžké. A pak další dva měsíce člověk si říká, a zítra půjdu plavat. No, pak to potom jako vyhnívá. No takový těch, jako těch, to jako se vždycky pokazí. Dvakrát týdně hrál fotbal a jiná motivace, abych tam šel, je, že mám klíče od tělocvičny, mám všechny balony do zvyšováky a je tam těch 20 nasraných chlapů, když tam je přijde. Ale máš parádní motivaci, tam přijde. Dobrý důvod, proto tam nejde. Jako. Ale tak jak to bude prostě... Že píčel bazénu se, že? Tak koliká slačí vážební kostka? Jako, jak si budovat ty rituály nebo ty návyky a tak jako k tomu... O motivaci k tomu mám tak jako spousta různých knížek a článků na netu a tak, takže... Můžete si dostudovat. Nějaký právě bodem se o tom hodně píše. Tohle se skvěle prokrastinoval. Ale jako nejde citát, když ta motivace jak sprchá, že dlouho nevydrží a... To se doporučuje každý den, že prostě, jak jsem říkal třeba na začátku, měli jsme tu pracovní poradu a člověk prostě jako z toho jako nabitej prostě strašně moc a těch pár dní to prostě vydrží, ale pak to jako vyprchá. A už potom jako, pokud není další porada nebo jako něco, další takový impuls, tak buď se motivuje sám, nebo prostě nic nedělá. Takže ta motivace je to prostě potřeba jako doplňovat. Jo, prostě když, nevím, pro vás bude motivace, třeba peníze, nebo nějaký jako třeba, nevím, že si děláte na barák nebo na auto, tak jim na to dosáhnete, tak najednou je konec. Jo, už jste toho dosáhli, tak už se vám jako nechce jako dělat nic navíc, protože už máte ten svůj cíl splněný, ale je dobrý jako tu motivaci mít, nebo najít si takový motivace, nebo co vás motivuje, co je, jako když nekonečný. Takže třeba jako... Vesmír. Ale tak jako třeba... Třeba jako... Může být, no, ale znám to třeba právě z toho cvičení, že tam nevím, máte nějaký bojový umění, tam máte, dosáhnete jako mistrovského stupně, máte černý pás a pro spoustu jako lidí je motivace prostě nějaký x let jako cvičit, dosáhnout toho černého pásu a pak to jako začnou flákat, no, prostě pak je to přestane bavit, protože jako splnili ten cíl, dosáhli toho mistrovství a když prostě tam můžou furt postupovat dál, učit se nové věci, tak pro ně byla motivace jako dosáhnout toho černého pásu a pak to skončilo, ale pokud pro vás třeba, nevím, v tom, v té, jako v té ajťácké práci nebo tak, je pro vás motivace jako dozvědět se něco nového, vyzkoušet si nějaký nový technologie, jako naučit se něco nového, tak to můžete dělat celý život, jo, a vždycky bude furt něco nového, co se můžete učit a furt vás to jako potáhne. Ty Honzo, za těma novýma informacema. Mě už unavuje trošku tím, že se furt musíme jako furt nové a nové věci učit. A právě jsem frustrovaný tím, já jsem frustrovaný tím, že ta práce nikdy nekončí, že to je furt o nějakém učení, furt o nových věcech. Pořád do kolečka. A to jsem chtěl jenom kontrolovat, jakože třeba pro mě. Já mám dobrý pocit z toho, že přijdu domů a je tam normální bordel jako v dřezu, já to umyju. Ty vole, vím, že mi to trvá půl hodiny, než to udělám, ale za mnou je jako fyzická práce a je nějaký splněný, jako nějaká drobnost. Já úplně viditelně splněná. Jo, která má začátek a konec. Začátek je plný dřez a konec je umyté nádobí. A jako trochu, ne, jako je žádné nádobí, je to uklidný. No, no. A rozumíš, jako, že takové to jako motivace, že mě baví jako... Furt nějaké nové technologie, to jsou takové jako hračičky, jako jo, někdy to baví, někdy víc, ale třeba fakt, jako, když už to je, když to je pořád, když to je denodenní chleba a furt se učit jako nové a nové věci. Ale jako začínáš na GDB basicu přes pracovat, Foxky, pracovat. Turbo, Pascal a už to taky čekuju a zeklikám. Už pracovat všichni nějak, víte, na to není nějaké. Já nemluvím o tom, že furt třeba vyvíjí svůj práce. Furt začíná znovu. Jenom argumentuju, že připadá furt jak idiot. Mojí motivací není, jsou stále nové a nové věci. Někdy mě to prostě už unavuje, jak je to furt prostě nekonečný cyklus. No, a teď ta špatná zpráva, v tomhle biznise to jinak nejde. No jinak nejde, no. Než jsem byl, tak potom ty peníze. Na application serveru, tak to zrušili tu technologii. A tak dále. Než jsem byl guru ve Visual Basicu 6, tak ho zrušili. A očekávám to už i další. Tak potom ty peníze na firemní auto už jsem vydělal a teď vydělávám s mladým na firemní jachtu. Tak už je nakreslená. Já už to plány jako, máš. Plány jsou jasné. Motivovat vás může spousta věcí, jako třeba tak zajímavý projekt, ty lidi, jako co na tom dělají. Jo. Jo, že on jako nemusíte být jenom to učení. Počkej, my budeme mít firemní jachtu. Jistě. Někdy je třeba cílem už ta cesta. To jsem rád, že to učení. Už se těším, až budu jezdit do Chorvatska na firemní jachtu. Tak plav
vtipku je vždycky potřeba, že jo? Tak občas mě i to auto půjčí, víš tak. Mě do toho si jenom povysává, ne? To jasný. No a někdy se stane, že ještě kuluje jako moc. Jste jako nahromadí, trošku máte kopr, trošku prokrastinujete, přibývá to. Pak i takový ty nahromadí se vám to nadobí ve dresu, protože se vám nechce ani jako mít nádobí a tak. A dostanete se do takové jako pastě, nebo vás tak z toho jak do černé díry. Hra to znáte, asi to znáte. No, nevím, jak se utíká z černé díry, to mi pověs. To si rád poslechnu. A to jako funguje, tak někde to prostě... Je to prostě jak taková zeď prostě balvanů ty úkoly. A někdy stačí prostě udělat něco drobného, co třeba vůbec nesouvisí s prací, ale něco prostě nějaký takový rest, jako třeba umí to nádobí, co tam už leží týden a najednou prostě udělám jako nějakou takovou drobnost relativně, najednou celý se to pohne, ta zeď z těch jako kamenů se rozsype a pak už prostě jako jednu věc jsem udělal, mám si to jako dobrý pocit a pak už jako je pro mě snaží jako se vrhnout na ty další věci, které jsou těžší a potom vlastně s tím, že nejsou tak těžký. A takže někdy to může jít jako prostě takhle mimo. Prostě se přiznám, že často u mě takhle funguje, že se mi tak jako kupí ty úkoly zároveň s tím, jak se neholím. A potom prostě nechce se mi holit, nechce se mi jako pracovat a tak. A pak se ráno prostě spomne, tak ne, tak se oholím, zavere mi to 5 minut, je to chvilka, dělám to. A mám jako z toho dobrý pocit a potom jako s tím dobrým pocitem jako se hnu do té práce a všechno, co bylo jako těžký, tak najednou je jako lehčí. Čili jak tě tak pozoruju, tak včera si se ho očpuntoval. Honzovi to moc neroste. Já jsem dneska musel jsem dneska udělat přednášku, tak ráno jsem se musel oholit, abych měl co prezentovat. To je ono, A druhá věc je jako, že prostě jako utíct pryč, vykašlat se na to, že prostě někdy jste v takovým stavu prostě, že fakt to sedíte a nejde to, a jste taky jako, je takový jako zaseklý režim, třeba ta prokrastinace prostě akorát pálíte víc a víc toho času blbostma, máte z toho čím dál tím větší, blbější a blbější pocit, ale on to jako ničemu nepovede, to, že tam prostě budete sedět a budete mít blbý pocit z toho, že nic neděláte, tak ono to jako, to se jako nezlepší samo, ale když prostě uděláte něco jiného, prostě vykašlete se na to, jdete třeba ven, nebo tak prostě změníte prostředí, jako vyčistíte si hlavu, tak pak se třeba jako vrátíte za nějakou hoďku a jde to, nebo třeba druhý den. Ale když má smysl, je důležité dokázat včas uvědomit, že jako tudy cesta nevede, že už prostě jako to nemá smysl, pokračovat, že stejně nic neuděláte a radši se na to vykašlat, dělat něco jiného a potom jako se vrátit nějakou trochu jako odpočatí s nějakou čerstvou hlavou. A je dobré jako jít prostě mimo to vaše pracovní prostředí. Jo, že jako těžko, když třeba pracujete z domu, tak je tam jako těžký potom jako relaxovat, když se nedokážete nastavit, protože tam můžete pracovat. Jo, když chodíte jako do fabriky a tu práci můžete dělat jenom ve fabrice, tak potom doma jste jako v pohodě. Ale jako prostě, když máte počítač a kdykoliv se třeba na těch serverech může něco pokazit a vy to budete muset řešit, tak furt tam máte takový ten podvědomí, že jako můžete jako něco jako řešit kdykoliv. Ale když se zbalíte pryč od toho počítače, od těch technologií, tak máte klid. Jste, prostě když jste jako na pár hodin pryč, tak jste jak na dovolené a tohle jako důležitý je v těch momentech prostě utýct od těch věcí a vyčistit si tu hlavu a nemít ten pocit, jako, že furt můžete něco dělat. Stávám se k závěru. Vlastně závisí s tím, jako, s tím, když to jako děláte moc. Jo, že jenom, jak jsem říkal, prostě, když pracujete z domu, tak může být těžký jako, najít si tu hranici, kdy jako, jste v práci a kdy jste doma. Když jste v práci a pracujete, když jste doma, relaxujete a můžete právě sklouznout k tomu, že naopak jako bydlíte v práci. Že vlastně máte k tomu nějaký jako, jak to můžete poznat, že bydlíte v práci. Jednak, že prostě pracujete celý den, z postele v pyžamu, začnete něco dělat. No, to máme tady. A potom jako rovnou v tom pyžamu, co jste jako
mě ráno vylezli, tak večer jdete rovno do postele. No, nebo žádnou pyžamu nespíš, víš? No, nebo máš ještě jednodušší. Jo, ale jakože člověk prostě takhle jako jde rovnou, jako právě takový ty věci jako čistit zuby, holit se a tak, prostě neřešíte, prostě nechce se vám, zabijete na to, jídlo, pití, prostě řešíte všelijak, objednáváte si pizzu a nechodíte nikam ven a jde na fast food a takový věci. Prostě celý se vám to zvrtne. Jako nejhorší je to, když jako bydlíte sami, můžete sami, tak je to jako snadný prostě takhle sklouznout, ale pro nějaké jako to fungování jako zdraví toho člověka jsou důležitý ty návyky. Asi to znáte, nějaký takový ty příběhy z války, když prostě byli zajatci někde v táboře, tak prostě, aby si udrželi tu morálku a to lidství, aby jako se nezlomili, tak prostě každý den si žehlili košile, pravidelně si čistili zuby, leštili boty a měli tam tady ty rituály a návyky, které je udrželi v tom, jako, že jsou, že vlastně jako fungují jako lidi. A že ti se to flákali a neřešili to a neměli se, chodili v jednom oblečení a tak potom jako je to psychicky zlomilo a to stejný vám jako může hrozit při té práci jako z domu, kdy prostě se to zvrtne a... Počkej, jo, tak to jako srovnáváš situaci jako poměrně nestandardní, kdy jsi jako nějaký zajatec v nějakém táboře a situaci, kdy jsi... A já teda nevím, jestli jako se chci srovnávat tyho s nějakým zajatcem v táboře, jako. No, jako... Mentálně to samé. Mentálně jsi taky zajatec prostě. Může být, ale jako... Není to takový extrém, ale jako je to podobný a... Ale jako jsem jako zajatec své práce? No, jako jsi jako zajatec toho svého způsobu života. Toho svého způsobu života, no, nebo prostě toho... Když se někdy ještě podíváte pěkně, na YouTube, jak žijou někteří ITci, jo, jak to vypadá u nich, to vidíte z těch videokamer, tak skutečně tady jenom na pici, počítač tam nevidíš, mají vle, prostě to jak zvířata, jo. Takže pokud si nebudete udržet takovýto rituálek, že ráno vstanete, že se umíte, se dokonce i oblečete, jo. A takhle, tak můžete skončit přesně tak. No, to je vlastně tomu, jak se tomu vyhnout, ale ta jedna věc je prostě umět přestat. To nějak naplánovaný a prostě končím a jak jsi říkal, ty prostě vypne se ti internet a... A konec. Prostě máš vlastně píchačky. A musím spát, prostě pomoct a musím spát. Ale to je jako dobrá věc určitě. Může taky pomoct to, že prostě si to pracovní prostředí oddělíte z toho domova. Že prostě budete mít počítač jenom na práci, druhý třeba na tu zábavu a nemícháte to prostě na tom pracovním, jako jenom pracuju a na tom, jako co mám na zábavu, tak to mám jenom zábavu a prostě když ten pracovní vypnu, tak jsem pryč z práce, vlastně tak můžete mít třeba to pracovní oblečení. Se třeba říká, jako, že když, jako, třeba v těch jiných oborech, když jste nějaký řešíte nějaký marketing nebo prostě prodej a tyhle věci, tak prostě nemůžete domluvit kšeft. Bude pro vás těžké domluvit velký kšeft v pyžamu. Jo, ale i když jste doma, tak prostě tím, že si oblečete oblek, jo, ten pracovní, jak kdybyste byli na té schůzce, tak potom jako jinak jako vystupujete, jinak se chováte, jinak mluvíte, že jako prostě nejde to dělat v pyžamu a pro vás může být to nějaký vyhrazený pracovní oblečení, taky ta věc, která vás jako do té práce dostane a když si to slečete, tak vlastně přestáváte pracovat. Vlastně takhle může, pokud máte jako větší barák a máte tam jako pracovnu, ideálně jako místnost, ve které se pracuje, a tak máte taky vyhráno, že to máte jak ten kancel, že tam pracuju a neřeším tam zábavu a když jsem jako jinde v domě, tak jsem jako doma. A ty máš kterou tu variantu? Ty z těch? Ani jednu. Já mám ty jako čas, taktiky. Ten čas a ty motivace a ty ostatní věci, jako, o kterých jsem mluvil. Takže jenom tohle jako jsou všechno takové jako pomůcky, které můžete, nemusíte využít, ale... Jo, mě zajímá, jestli to máš třeba zkušenost. Takže v podstatě o to, aby to inteligentní nastavba toho mozku ošálila tu primitivní nastavbu z té štěrky. Přesně tak, no. Takže to jsou zkoušky, jak sám sebou šidit, aby si makal, jo. K prvnímu bodu můžu říct to, že Steam jde nainstalovat i na externí disk.
což jsem jako udělal a je to v pohodě jako potom všechno. Protože všechny hry jsou jako bokem a ten mám doma jako, ale jako no, ta aplikace se, tam je nainstalována. Jsem se právě chtěl zeptat ten počítač pouze na práci, jak dalece to sahá, jestli stačí. Přihlásí se na jiný účet, nebo si ještě přihodí klávesnici, takže by mi dva počítače dosti luxusní, jo? Ještě extra monitor k tomu. Takže jako, je to hra, že máš pasanský a druhý máš ten pracovní. Ale, no, ale pokud ti stačí to, že mají dva účty, řekni náš si je tak. Já nevím, já přemýšlím, kde je ta hranice. Jako... Já myslím, jako, že ta hranice může být klidně, to jako záleží na tobě. Tak ideálně, aby se právě dal vyprout, protože to přepínání to je moc jednoduchý, že člověk snadno přepne. To je jedno kliknutí. Časový ten, to přesně vím. Musí tam být to, že to musíte podívat tý zásobu. Ano, musíte brát baterku do práce, taky funguje, co mi taky pak nastalo a máš jako limit úplně jasně daný. Prostě to jedné do dvou děláš, pak musíš dojmu, to už tu neušáří. Adapter si nebrat, tak musíš. No. To nějaký dobrá by mě ho donesl. Jako, řeším možná to pracovní oblečení, jakože nepracuju v pyžamu. To už jsem taky uvažoval, že si koupím montárky. A jakože... jakože oblek nebo jakože montérky? Ne, montérky, rozumíš, že no. Jako oblek, tak dobrý, to je, když už se zákazníkem, no tak dobře, jako, ale jako montérky na práci, jako prostě člověk něco dělá, že je divý, toto, občas se u toho uštíní, vyleje na sebe čaj nebo tak. Jste počítat čulku, kafe, podle toho, v čem zrovna programuje. A další věc, jakože, že dneska je spousta možností, nebo v těch větších městech no. Nějakých coworkingů, takových věcí, že si můžete jako pronajmout třeba na den, dva dny v týdnu jako kancelář, kam chodí mít ten svůj stůl a místo a zkombinovat to, jo, že to nemusíte třeba jako táhnout z domu, ale můžete prostě třeba vypadnout a změnit to prostředí a může vám to jako ulehčit to přepnutí se. No. Že teda musíte každý den prostě zmáknout doma, ale můžete prostě to zkombinovat s tím, že prostě někdy jste v kanclu, někdy jste doma a najít si tam tu rovnováhu, co vám jako vyhovuje. Je takového něco tady ve Valmontu? Že u nás v Rožnově teda ne. Michal to plánoval, ale pak se to klaplo, že? Ne. Tady ta kavárna je hodné prostředí. Ale to je těžké, jako, to se dí tobě, jako, já jsem si měl záměr tady udělat nic takového, ale pak se to jako vyvinulo, že prostě přirozeně jsme měli kancel jako vlastní, potkávali jsme se tam přirozeně sami mezi sebou a už ta potřeba potkávat se jako s dalšími lidmi jako vyprchala. A takhle se to prostě všechno se mění. To máš nějaký moment v životě, kdy jdeš domů sám, pak máš potřebu dělat s nějakýma lidma, to začneš řešit a třeba to jako i pořešíš, že se s nima stýkáš, ale ono se to furt jako vyvíjí a třeba po půl roce zjistíš, že musíš fungovat někde jinde. A co? Jako, jako rozumíš, ti ostatní, kteří tam se s tebou schází v tom prostoru, jak to bude to někomu z nich jako dát, ať to řeší za tebe, nebo to jako běhní, jako, to je složité. Ale jako obecně s těma coworkingama to taky není úplně ideální. Protože část, my třeba máme lidi něco, co jsou v Praze, tam je kolik, tam je pět, možná pět lidí asi v kanclu a neměli právě kancelářské prostory, tak si zařídili nějakou kancelář coworkingu a třeba polovina z nich to moc nedávala, protože prostě to je strašně rušné prostředí, tam chodí hrozně moc lidí, je tam velký šumec a oni byli schopni dělat něco z domu, protože tam měli nějaké synchronizační schůzky jakože, a pak to jako celé vyhnilo, že teď se vlastně zařídili kancly, normální jako kancly, které jsou jenom pro ně. Takže ten coworking zase, asi to souvisí i s věkem, s velikostí toho týmu nebo tak, ale stříbrné kluky už nejsou. To je vždycky, spíš v daném čase funguje něco jako někomu. Takhle je to třeba, když máte doma tu, ty děti a tak a blbnou tam a potřebujete prostě klid na práci, tak mít prostě možnost někam zdrhnout. Dobře, že hodně. Na práci mám 5 minut od kanclu a prostě doma jsem to zkoušel, do jistého věku mi děti došlo, tak už to nešlo. Tak se to samo stačí, to samo chodí. Nevysvětlím, prostě se teďka pracuju. Jako řekl, že asi jako na to je vždy. Posunu to vysvětlu. Máme 2+1, to moc nejde. Půjdu dál. Nemůžu mluvit teďka kancel v Maringotce.
přijde, tak taky není špatný. No, tam zase kolikrát bývá problém s internetem. Ty mám takový graf. To jsou tvoje, nebo to máš s někama? Já nevím, s někama, tam je odkaz tohle. Odkaz na nějakou studii o produktivitě práce, která nějak zhrnuje prostě i z různých výzkumů, pěkně jednoduše. A tady to tam jako taková podstatná věc, se týče jako toho času, co věnujete práci. Že já jako dřív jsem měl takový tendence hodně jako pracovat ty přes časy, nebo jakože víc, protože jsem chtělo. A, ale vlastně zjistili, že někdy jako Ford, nebo tak prostě, když začínala firma, tak dělali jako výzkumy, kolik je optimálně jako čas na práci a zjistili tenkrát, že to je 40 hodin, takže předtím jako se pracovalo víc. Oni to jako stáli na 40 hodin, ale nebylo to jako pro dobro zaměstnanců, aby byl jako takový krátký pracovní týden, ale bylo to kvůli tomu, že ta firma chtěla, aby ty lidi byli jako co nejproduktivnější dlouhodobě. Takže tady vlastně na tom grafu ukazujete, že ukazuje, když budete dělat 40 hodin týdně, tak budete mít jako rovnoměrné výsledky, ale když prostě budete makat jako víc, třeba 60 hodin, tak ze začátku prostě toho uděláte mnohem víc, ale vyčerpáte se a pak to jde vlastně jako v záporu a potřebujete nějaký čas na regeneraci. Že jako... Hej, já když se na to zadívám, tak to vlastně vychází na stejno, ne? Ne, ale víš, jako příběh pokračuje, no. To se skokově nezlepší, takže... Ale to, já nevím, jestli to vychází na stejno, to místo, kde se to jako protíná přes tu osu, není uprostřed. Jsou 4 týdny, ne? No. Jako já to tady vidím z úhlu, tak to nedokážu se správně naklánět, ale 8 týdnů. Já to už tak si vědět, to druhý měsíc, no. A ještě taky fakt, že... No, tak je to dál. Vzdálenost. No, ono ještě problém... Střední čáry od spodu není jako... Ono ještě problém, že na začátku se vyvíjí, na konci se testuje, nasazuje a člověk tam zrovna potřebuje větší nasazení a... Ale to je taková ilustrace. Ono ještě 40 hodin platí pro nějaký ty jako dělníky, jako více pro ty manuální činnosti. A pro nějaký jako ty manažerský nebo ty intelektuální je to jako 35 hodin nebo míň. Takže... prostě těch 40 hodin je fakt pro ty dělňasy, ale pokud jako pracujete intelektuálně, tak je to něco míň. Ale určitě to není jako víc. Takže nejlepší kombinace, no. Chvilku pracovat manuálně a pak intelektuálně a stravit to víc. Zkombinovat to. Práce v kamenolovu a programu. Ale jako spousta lidí si právě myslí, jako že na začátku lidé jako, dělají hodně, tak ale jako ty reální výsledky, když to změří, tak potom po nějaké době jsou fakt jako blbý a myslím si, že jsem to jako, já jsem si o té studii dozvěděl nedávno, to bylo pár týdnů, ale jako dává mi to smysl, že jsem to asi jako často dělal, no, nebo jako, že... Jsem to zažil mnohokrát, jako já jsem si to neuvědomil takhle graficky, no, ale jako dává to smysl. To je logické, to se prostě, já to beru tak, že máš nějaký objem energie a prostě si ho vybíjíš jako skokově na začátku a pak ho nemá, nebo takhle to je. A on té studii tam je potom ještě jako pěkný graf, jak ty to vnímáš, protože ty vybíjíš na začátku a pak to vnímáš jako, že se dostaneš na ten normál, ale ve skutečnosti jsi prostě hluboko pod ním. Uh-huh. A ten tvůj pocit je jako, že teďka jsem zamakal víc a potom jako makám jako normálně, ale jsi jako silně podprůměrný. Silně podprůměrný a koupíš si stopky zítra. Já jsem přemýšlel těch šachových, že mají 35 hodin, normálně. Jak to za ten týden vyčerpám? Jo, myslíš, odpěchačku, jo, normálně. Takže tak asi úterý večer půjdou, no. Ale potom jako, až ta prezentace jako bude vystavená, tak mrkněte na ten odkaz. Aha. Nějaká taky jako prezentace, pár slajdů, obrázků a informací vypíchnutých. Jsou to zajímavé věci, no. Dáváme se ke konci. S kým? Tady vlastně to se týká odpočinku. A vlastně jak je vyzkoumaný, nebo tak, že prostě když děláte 8 hodin nějaké manuální práce, třeba ve fabrice, tak potřebujete to doplnit potom 8 hodinama spánku. Ale to stejně odpovídá tomu, když máte 3 hodiny přednášení, jako když vás vyčerpá stejně jako 8 hodin manuální práce. A potřebujete to doplnit stejně. A tomu odpovídá jedna hodina velmi intenzivního přemýšlení. Jako normálně si myslíte, že intenzivně přemýšlíte, ale
máte to tak jako rozložený do toho dne, nicméně to je prostě intelektuální práce. Když jako něco řešíte, tak když vám to jako, tak jako nepřipadá, tak je to pro to tělo, je to pro vás jako vyčerpávající a musíte to jako adekvátně kompenzovat. Takže to, že prostě sedíte u počítače, neznamená, že prostě potřebujete jako když méně odpočinku než nějaký dělník ve fabrice. Jako data rodice by za mě dělala jenom 5 hodin týdně, že? Já jsem to teď nějak počítal, že je to zhruba 2,5 hodiny denně, no. Jako. No ale on jako když si tady střihnu přednášku na Tkalcích, tak vlastně půlku pracovních doby už mám jako vyčerpanou. Ne, ale fakt je to, že to je velmi intenzivní přemýšlení, že člověk to dělá jako nárazově. Jasně, tu hodinu nejsi v tom zanořen, když to no, jako, že to nejde dělat jako v kuse. To vydám. Intenzivně na to myslíš. Pracuji. Já jsem všechno nesmyšlel. Zbývá 10 minut, tak to asi vše. Když to tak jako zhodnotíš, tak zůstaneš dál jako domácí pracovník. Určitě. Jako co týče té volby, jestli... Když měl možnost si zvolit teďka. Když měl možnost si zvolit firmu, která mi nabídne možnost práce doma, z domu, firmu, která mi to nenabídne, tak s tu druhou se ani nebavím. Jo, že já osobně to vnímám, že mít tu možnost té volby, kdy budu pracovat a jak, je strašně důležitý. Třeba ještě teďka v souvislosti s tou rodinou, že prostě, když se nám narodilo miminko, tak prostě být doma po ruce, když je něco potřeba. A nějak prostě jako během toho dne sledovat, jak ten synek prostě roste, co dělá, tak to je jako žádná práce, žádný peníze, to jako nenahradí. Takže jako pro mě ta možnost, že jsem doma s něma a můžu pracovat z domu a je jako v životě asi jako důležitější než to, kolik mi dají v práci peněz nebo nějaké takové věci. Takže já jako rozhodně, když mi teďka prostě v létě bylo vedro, tak když si představíš, že by byl někde v kanclu, měl tam píchačky a musel tam být, tak to bych jako nic moc neudělal. Ale takhle třeba jsem mohl vyrazit k vodě na Poděbrady s notebookem, jsem prostě chvíli plaval, pak jsem chvíli něco dělal a já jsem takový jako open space v přírodě, případně prostě jako když je to největší vedro, tak přes den můžu jako nějak třeba zevlovat, odpočívat a tak. A makám třeba jako na večer a je to jako moje volba, jak si to zorganizuju a jako osobně jako bych se toho nevzdal. Samozřejmě jako člověk se přizpůsobí, jo, máme třeba jednou týdně porady, že jednou týdně přijedu do Valmezu a strávím tam ten čas, ale ten zbytek toho týdne je na mě a jako... A já se zareaguju, jestli můžu. Já před 5-10 lety jsem to měl úplně stejně, jako bych já si řekl úplně to samé co ty. A ty to třeba vidím jinak. To je prostě věc, která se mění i časem. Jako teď třeba vidím devizu to, že můžeš někde být v kanclu a můžeš přirozeně konzultovat jako věci s člověkem, který sedí vedle tebe. To prostě zase nenahradí žádnou komunikací ani žádným jiným způsobem. A já kdybych měl firmu, tak bych chtěl, aby lidi většinou času seděli spíš ve firmě, než aby seděli doma. Basu na židli chceš, že? Ono to záleží na toho projektu. Lebo pak je projekt, na kterém se maká a ty lidé tam musí být v podstatě, lebo ty je to dynamické, stále se něco konzultuje, tak to je bylo blbé, kdyby jeden z nich sedí doma. No, ako se s tím budu rozprávat? Přesně tak, a třeba když máš takové ty týmy napříč třeba celou země kvůli, tak podle mě je zase velký problém to, že se ti nepotkávají ty časové pásma, že prostě nemůžeš konzultovat, teď mám nějaký problém, nemůžeš konzultovat tady s někým, protože prostě není u konfliktu daný problém. Jo, musíš jako můžu být do sedí v práci. No. Nechci říkat, že to, nebo jako nechci to nějak znevažovat, já jsem měl fakt stejně, fakt to mám taky, já jsem rád, že jsem třeba, že byl dětské malé, že jsem byl taky doma, jako potom jak oni rostou, tak už se prostě moc nerád dělat, byl jsem rád, že jsem mohl vypadnout nebo tak. A teď, když se srovnám s tím aktuálním stavem, tak si zase vážím to, že my se právě potkáváme jedenkrát týdně. A přes většinu týdne tam jsme 2 nebo 3 v kanclu a je to dobré, prostě. Ale kvůli to jako tvoje volba, jestli tam budeš nebo ne.
Nemusíš tam být, máš tam ten prostor, abys tam mohl být, ale... Nebo až to už na krku, že tam musíš být. Jako to jako, že to, že mi někdo nektuje, to, že když se tam jako s nějakou chodí do nějaké továrny, tak samozřejmě to je furt jako nebe a dvě, ale jako když si bych se jako měl vybrat, jestli si udělat práci z domu, anebo z kanceláře s někým, tak budu volit tu druhou možnost, jako to už se mi posunulo, víš, jako když se jo, ale jako záleží, jak je to nastavený, že jo, někde máš třeba, jedou Scrum, ráno se potkají, mají tam meeting a musíš tam být. Ne, prostě, takže když... víš, že to funguje u nás, my tam nemáme žádné takové formální procesy. No my ne, ale jakože, jako záleží, jak to té firmě je, ale někde tyhle formální procesy máš a nemáš třeba ty píchačky, ale jo, ale já jsem jenom narazil na to, že prostě fakt jako teď si vážím toho, že přirozeně někdo vedle mě sedí a já víc zažvu, zanadávám si, tak tam ukaž toho chytne a co řešíš, jako hejka prostě něco k tomu má, chápeš, nebo naopak, jako, a jako posouvá tě to dál, jakoby nějak, což normálně jako se ti nestane. Je to trošku jiná. Ale můžeš vynadat, když najdeš nějakýho kód, který se ti nelubí. To můžeš, ale my si většinou nepotkáváme, my máme svoji jako políčko. Prostě já budu muset to už utnout.